Lásko! Ty brďo! Kolik hodin? Co je za problém? Já hned to? Ty brďo! Dlouhý, kamarádka! Co je dlouhý? Let ten hash. Ty ha? Počkej, já hraju, počkej, teď je neruším. Ne. Hele, to je můj musím tady být na sluníčku se Zuzkou, Jaruškou, Šárkou, s Dančou, s Nelou, s Broňou, s Vlastou a s mým manželem. To je prostě hrůza. Ako čistý pramen teč, keď ťa ešte chrám.